Zdravíčko dámy a pánové, jsem Filip Bos a vítám vás u dalšího videa ze hry Tabs, neboli to tady Accurate Battle Simulator, a v minulé epizodě jsme dokončili v podstatě celou kampaň, no minulé epizodě jsme dokončili jenom spooky, ale celou kampaň už máme za sebou a teď se teda vrhneme na simulace, takže první tu máme bitvu na mostě, jak to vypadá a můžeme použít i secret jednotky. Toto si užiju. Toto si tak užiju. To bude tak úžasné. Tak toto se... Můžeme dělat trošku blbosti, jo? Konečně můžu používat tady i tady ty secret jednotky, jo? Takže to zkusím dělat blbosti prostě. Já jsem zvědavý, jestli toto bude fungovat reálně. A když tak dozadu počkám. My jsme tady někde měli mít to dělo, že? Jestli si pamatuju dobře. Je tady... Jo, tady je to dělo. Za to si co to kurňa je? No, uvidíme. Moc to nefungovalo. Ty vole, co to je? Viděli jste to? Ty vado. Co to sakra je za... What the fuck? To je... Ajaj. Už to není tak dobré. Jeden výstřel stačí. Vyhráli jsme. Hej, ale toto dělo je OP, ale jako fakt mega OP. Co tu máme dále za level? Row, prostě row. Co tady proti... O, muškety, jasně, tady nějací tihlensti. A banda hobitků, dobře. Tak tady to bude... Počkat, a tady už nemáme tolik peněz zas. Jak to vymysletí? Exekutor, já úplně nevím, jako co tady dát. Já bych tady chtěl vyzkoušet právě nějaký ty... Dáme sem dělo, PTOP prostě. A dopředu nějaký levný šašky. Tyhle ty určitě ale ne. Tady ty. To zkusím takhle nastřelit. Tak to bylo rychlý, upřímně. Tak to teda ne. Dobře, tak toto už bude těžší, chápu. Takže clear, zkusme to jinak. Dáme sem nějaké normální jednotky. Protože to je moc, já chci použít tady tuhle tu secret jednotku, která je kurňa OP. Kde ji mám? To je on, sensei. To je nejvíc OP jednotka, si myslím. Jdeme. Já jsem si pokropil vlastně, já jsem byl beček. Aha, tak to skončilo hodně brzo, teda to jsem si myslel, že vydrží díl, OK. Takhle znamená, oni tam mají ty muškety, Hergot. Dobře, teď mě už naštvali, ale moc. Takže já si to nechtěl dělat. Aha, to je docela drahý. Ty vole, to je moc OP, prostě toto se nedá. Ty jo, no, tak už to začíná hned druhý level, je to těžký prostě. Tady tyhle zmetci nějaké vrány? Vránu, hej, já si vím. Dáme sem opravdu nějaké levné jednotky, dáme je sem. Kolikže stojí tam to dělo? Dáme sem to dělo, to je dobrý jak něco. To dělo je perfekt. Ano. Počkat, tak to uděláme trošku jinak. No ale já to potřebuji... Clear, dobře. Takhle, dáme to dělo. A tady dáme ty hobity. Prostě sem dáme armádu hobitů úplně šílenou. To nemůžou prostřelit, to nevěřím, že prostě prostřelijou. To byla dobrá rána, jako to bylo úžasné, absolutně. Zase přímo před sebe, to dělo neumí střet vedle a tak vůbec. Ale hej, toto bude fungovat, jenom trošku jinak. Jenom lehce jinak. Počkat, to dělo tam jako jenom přemístit, jenom ho lehce přemístit to dělo. A trošku přemístit ty hobity a tady dáme to dělo jako. A teď by tom byl čert, aby to nevyšlo. Tady tak dáme to dělo. A tady dáme zase ty hobity, tady tak, prostě tady. Perfekt! Oni budou teď... Ne, já jsem to dostal! Hej, takový, to jsou taky lékeři, tady to. Start. Zase perfekt rána. Tady tak. Nedostali jsme.
Dobrá rána, ještě tady ty. A je střílí, jo. A zaměřili se jenom na jedno místo, dobrý. Oni se tam snaží uprcat, nebo co? Dobrý. To už jsme vyhráli. Dělo to vyřešilo nakonec. Dobrý, dělo to vyřešilo. Hej, tady ty simulace, what the fuck, maze, OK, bludiště, ne? Jestli to chápu dobře, oh, tak toto bude docela... Tady si nemůžu pomoct, já ho jsem prostě rám, já to celý vyhraju jenom s tím, tady s tím jsem sen. Ten netočí mega OP, když proti sobě nemá něco, co může moc střílet na dálku. Tak pojďme. Jdem do bludiště, OK. Zahrajeme takhle z prvního pohledu. Tady jsou. Pozor! On nemá úplně životy, dobře, aspoň že to vím. Otázka, můžu tady, aha, nemůžu, dobře, tak nic. Já jsem nečekal, že jako budu mít tak málo životů zas. Tady jsou. OK. Ty vogo, tak toto ne, tady to, ten ninja má hrozně málo životu, dobře, jinak, přemýšlet, jak to nějak vymyslet. To neudělám, to je blbost. Dělo taky, ne, to je taky blbost. Který? Co toto? Uvidíme, zkusme tady ty, uvidíme, co to je zač vůbec. Uvidíme, jak to bude silný. Co vůbec to je zač? Neříkej mi, že to něco jak to je headbutter prostě lepší, aha. Počkat, tajně, na tajňáčku. A on má docela hodně, aha, on má docela hodně životu. Počkat. Aha, tak toto taky nevím, jde, OK. Ty levely nejsou tak lehký, jak jsem čekal, tady s těma, i když tady mám tady ty OP jednotky, jak to vymyslet? To bych tam byl čert, abych toto nevyhrál. Jak mohl použít? Ne, nemohl. Dobře, tak ještě mám 500, tak něco za 500 sem dáme. Tady tak dáme 2 sem a dáme, aha, tady to už nemůžeme. No dobře. To by tam byl čert, aby tady to nevyhrál. Teď se prd vidí, ty vole, já se tady skřížím hned v první té... Ne, to je šaček! Dobrý, jdem. Oh. Myslím si, že celkem dostávaj. Tady je to celkem... Ty ti mají životu. To není možný, kde to berou ty životy. Ty vogo, toto je mega těžký, ale. Tak dobře, zkusme normální jednotky. Tady přemýšlím o tom, že by nás mohli podržet... O, ty já jsem tak geniální. Proč prostě neudělám toto? Nikam nechoď. To je idiot, tady ten. My tady počkáme nahoře. Můžou na nás? Těžko říct. Nevypadá to. To vyhraju jednoduše takhle. Dobrý, ten už je dead, no. Vypadá to dobře. Poslední salva jsou dead. Jsem dobře obehčil. Co tam dělají? OK, tak ještě jedna salva, že by? Už moc nezbývá, ale... No, pojďme. Kolik jich je vůbec? 2? 3 možná? Tak to už bude net, to je za chvilku vyhraný. Co tady dělá ten čašek? To není možný, oni furt žijou, no dobrý, vyřešeno. Jo, kopec, pozor, hej, ale teď to začínají rozjíždět, až se mi to úplně nelíbí, jako. Dobře, tak teď to uděláme taktičtěji. Tyjo, tady by se úplně perfektně hodili, ne, nehodili by se tady spuky jednotky, škoda. Oni, já je nechám, ať překonají ten vrch. Já je nechám překonat ten vrch, to bude geniální úplně. Dáme sem nějaký jednotky, které jsou fakt lehký.
aby jako pokryli takový ten základní úder. Ten jejich první úder. Potom sem dáme... Toho sence je prostě neopustím. Mně se líbí. A dáme sem třeba toto. Já, to je podporovatel, výborně. To ani nevím, taky věci. A dáme toto, ani nevím, co je. Toho ujebat. Už jsou tu! Už jsou tu! Skoro! Znovu! My jsme málo jsme jich měli. Já jsem střelil hodně blbě. Musíme jinak na to se musí. Ten sensei, to je tento dobře kryl. To je dobrý kulomet, taky rotační. A... Toto bude o dost lepší nápad, si myslím. No počkat, já už vím, já jsem tak hloupej úplně. Tak. Prostě děláme takovou armádu, jako formaci. Oni ne, umřít. Aha. O, to není možný. Počkej, on ještě někdo žije? Asi hovno. Kde? Ty vogo, tak to ne teda, ale teď už mě fakt nasrali, tak takhle teda taky, ne? Budu zmetek a uvidíme, jestli bude fungovat toto. No to jsem upřímně zvědavej. Jako minimálně to vypadá nadějně. Ne, nevypadá to, ne, oni už mě chytli. To je na nic toto. Jak toto dát, ty vado? Tak jinak ještě. Já bych mohl proti ním hodit silnou jednotku. Hej, to je dobrý nápad. Jak to udělat? Tady takhle. Jedno sem. Musím trošku taktičtěji stej na ty simulace. Já jsem toho neužíval lučišníky vůbec, že? To by taky nemuselo být špatný. Hej, ti lučišníci vůbec nemuselo být špatný. Lučišníci a jedno sence je. To by nemuselo. Sence je sakra. A prostě sence jako ten kulomet dozadu, jako kdyby tady tak. No hej, tady to fungovalo perfektně na těch simulacích. Huh, co to je? On mě chytil! Aha, tak to bylo dobrý, no, tak znova. On mě chytil, já jsem nepočítal s tím, že mě chytne úplně. Kam střílíš? Mě zajímá, jestli takhle z něco trefuju vůbec. To oni zase chytli tady ti zmetci, hej, toto je těžký level jak hovado. Tak ještě jednak zkusíme, ještě jinak. Ty já nevím, to je těžký level, Shogun. Hej jo, Shoguna. Shoguna. Tady tak. A pod... Hej jo, to je dobrý nápad docela. Počka, to proč mi to nenapadlo hned? Dáme tady za něj tady tyhle ty podporovatele. A to nejsou podporovatele, kde jsou ti podporovatele? Počkej, kteří to jsou? To jsou ty hansti? Jo, to jsou ty hansti. Co to? Viděli jste to, what the fuck? Já vůbec nevím, co dělám, tady se děje něco úplně šílenýho. A už jsem bez životu, co jsem si tak všiml. Ukáž. To je těžký level celá toto. To je málo. To mě nevinde, ani kdybych se posrál. To je fakt hard docela, no tak ještě jinak to můžu zkusit. Takhle.
plus takhle jednoho. Teď jsem nikdy nebyl zvědavější. Upřímně toto by mohlo i vyjít docela hodně dobře. A nebo taky ne, no, uvidí se. A nebo taky ne, no, jak říkám. A už by to mohli házet další. Jo, už házijou vrány, výborně, už házijou. Proč já tam nedám to dělo, já vůl? Vždyť já mám to dělo. Tak to konec nevinde určitě. Dáme sem dělo a bude hotovo prostě. Serou mě. Dáme sem tady to šílený dělo někde. Tady tak dáme tohle to šílený dělo. Dáme sem podporovatele, ať pořádně nabíjíme a dáme pořádný damage. A dopředu dáme tady ty vocasy. Počkat, takhle ne. Jak? Ale jo, dáme je takto. Prostě dáme takto. Takový hordy na ně půjdou. Dobrá rána. Ty to nabíjí tak rychle s těma podporovatelama, to je dobrý. Ty vole, to je kulomet. No, nepomohl mi ani tento kulomet. Hej, toto není vůbec špatný. Hej, toto není vůbec špatný. Jenom to chytře vymyslet. Jenom prorazit tady tohle s tu jejich základní obranou a jsme za vodou. To by mohlo fungovat, ale trošku víc jednotek by to chtělo. Ty, já to tady docela těžký level jako, já jsem nečekal, že to bude tak těžký upřímně. Tady nad každým levelem hrozně dlouho špekuluju, ty, to by tak nebylo špatný. Ale teď tu máme jinou věc, máme tu dělo, který nevidím, ale tady tak blbě. Tady dáme to dělo, to bude šaškárna. Podporovatele dáme, tak. Sem dáme prostě armády hobitů. Nestřílej, dost. No už jsme si rozstřelili půlku armády, ty vole. Já jsem se zabil! Ne, už přestaň střílet! Ten kulomet je úžasný. Ty vole, ten hej, to dělo tady s těma vocasama je skvělý. To dělo je úplně perfekt. Aha, dobře, beru na vědomí. To bude easy. Jako, to dělo je prostě OP, já si nemůžu pomoct. To dělo je tak OP, když... Počkat, to není ono. Když k tomu dělu dám hodně ta... Počkat, já něco zkusím. Násobí se jich účinek, těžko říct, uvidíme. Co teď to zvíme, jak se, jestli se násobí jejich účinek. No, násobí se jejich účinek! Hej, tak jako já jsem nejdál nezničitelnej. Aha, oni jsou mrtví. Hej, to dělo je tak OP tady s těma, hele. What the f... Hej, a teď chci... Já nevím, já si nemůžu pomoct to dělo, prostě OP, jak svině. A mě to s ním baví, ještě se vždycky za něho sednu, dám všechno rozstřílet. Tak hej, toto uděláme ještě jednou tady, aspoň. A za ně prostě ty podporovatele, za každýho půjdou... to bude blbý. Za každýho půjdou... Pár jich jenom bude. Jeden a u nějakých budou dva. Počkat, já vždycky hledám hrozně složitě. Jeden, druhý, třetí.
Tak mi to... To bylo moc easy až. Wow, ale to už začíná být celkem... Aha, jo, tak. Tak to není hard, chtěl jsem... Já bych tady něco chtěl hrozně zkusit. Ale jako fakt hodně zkusit. Hej, jestli to bude fungovat, já to dělám spíš pro prdel, jo? Ale jestli to bude fungovat, tak se poseru. Nějací už vědí možná. Oni mě zabili. Tak to na nic už teď. Počkat, tak jinak. Počkat, já už vím, já si to vymyslel. Tady je to docela blbý místo na to. Tak nás to nechám, to je dobrý. Oni mě začali pobili, to jsou zmetci, tak nás to nevinde teda nakonec. Jsem zjistil, bohužel. Dělo, že bych zas použil. Ale já bych to chtěl někdy vyzkoušet jenom s tím prostě. Jenom s jedním lučišníkem, prostě s armádou těch podporovatelů. Uvidíme, jak bude, když toto je blbost. Tady to je na nic úplně. No. Ať si třeba políbijou. Máme sem dva podporovateli. To je šašek. No já bych řekl, že půjdeme. To nefunguje, oni se podle mě nahrnou a je to v kélu. No, dobrý. Ale tady to udělám, přesně podle plánu. Tak pojď, to bude prdel nejvíc to co. Tak pojď, to bude perfekt úplně. To bude... Tam to až střílí, proč to střílí tak daleko? Já nevím, já tomu nerozumím, já to je jedno. Jak ty hadi prostě lítaj tam kam si, ani nevím kam to lítá. Proč to lítá tak vysoko, já tomu nerozumím. Nechci střílet. Co se děje s mýma podporovatelema? Oni popadali! To jsem ještě neviděl! To jsou šašci! Tak jinak. Protože to jsou šašové, tak je musím dát sem. Vůbec nevím, co mají dělat. Jdem blíž. Já jsem si pobyl vlastně, jsem piča. Pojďte. Oni podporují ty hady, to jsou šašci. Jak to tam vypadá vůbec? Ty hadi, jak tam jsou úplně naspamová. Ty hadi, počkat. Ty hadi prostě všude. A tak až já stolik jich tady, hej, oni zabili i ty bohy prostě. I toho boha teda jednoho. Ale ty vogo, tak to bylo mega OP, i ta chvača prostě, všechno padlo. A tady taky, co? No jasně, ty tady taky dostali, a všechno napadlo asi potom už dolů ty mrtvoli. To se mi nelíbí. Co to je za šeškárnu? Beru na vědomí. Já bych to udělal tak, že první bych jim prskl sem jednu. Uvidíme. No, to bude docela složitější toto. Toto úplně vyzývá k tomu gigantovi, ale tam by tady nebyl... Hele, ale proč vlastně ne? Ale trošku jinak. Jedno sence je... Počkat, jedno sence je sem. Druhého sence je sem a hrajem. Dobrý, ten je mrtvej. Oni se můžou? Táhni pryč!
Tak to bylo hodně rychlý. To jsem teda nečekal. Ale hej, toto funguje docela dobře. Teď přemýšlím, jak to vyšpekulovat, toto. Teď to funguje hodně dobře. Proč sem nedat jeden kanon sem, třeba? Sem bandu podporovatelů. Počkat. Tak. Ono to nezabilo. Ale já vůbec nenabijím, oni mě nepodporujou. Tak to ne, zjevně. Dobře, tak to ne, ale trošku jinak. Jenom lehce to změním a bude to úplně perfektní. Proč ne? Uvidíme. Nechci hrát za podporovatele, chci hrát tady za tohle. Jo, už to zase jede. A už to je hodně pomalý zas, ale. Co to je? Dobře, toto nevinde. Tak ještě zkusím ještě jinak. Ještě to musím zkusit ještě jinak, protože mě to prostě nedá, já si nemůžu pomoct. Toto přece musí fungovat. Tady tak. A jsem narvat ty podporovateli. Nebo ne, já nechám tady krásně. Já nechám krásně tady, oni stejně nebudou moc nic. Teď to otočím brutálně rychle. Co to? What the fuck? Tady byl pirát ještě! To jsem si bohužel úplně nevšiml. On fakt přežil. To bylo docela easy. Dobře. Zkusíme to trošku jinak tentokrát. Nebo ne, zkusíme to úplně... Toto mě láká a toto mě láká hodně. Tady tak a za ně prostě, na ten, to je moc uších je. Tady tak a za ně ty podporovatelé jednoduše. Já si tady s tím musím vyhrát pořádně, tak. Počkej, já jsem měl ještě spoustu peněz. To by fungovalo hezky, kdybych ještě využil ty peníze, které mi zbývaly. Uvidíme. Ty mušketýři na nás už teď možná, muškety mají teda možná už dostřel. Ale já teď budu střelit mega rychle a budu počítat s tím, že mi to teda vyjde. Uvidíme. Jako blítá to všecko dolů, všechno se tam bije. Se to trošku přiblížím, ať tam taky něco vidím z toho, mám něco. Absolutně nevíjou ti jarlové a takový. A už lítají k tomu další prostě, ti jsou konečná. No oni padají tady ti hnupy. Potom se mi zničí paloba úplně. Prostě jak tady formávají, oni mi furt padají. Ukáž, kdo přežil ještě. Král a král, jinak jsou všichni mrtví. To musí už být mrtvý ten král, ne? No, tady ten už asi jsme ho dali, jo. A už je tady jenom tady ten. To bylo dobrý tady to. A ještě to chci vyzkoušet potom jinak. To by mělo být hodně easy. Ještě to chci vyzkoušet lehce jinak. A fakt jsem zvědavý, jestli toto bude fungovat taky nějak tak dobře. A za ně narvat podporovateli zase. Ve mně se to mega líbí tady to, co se... Nevěděl, že jsi tak OP, prostě ti podporovatele. Takhle, ještě jedno sem, ještě jednoho můžu dát sem a dva sem ještě. Aha, už nemůžu, dobře. Tak nic, no. Jak to odráží, hajzlíci? Musíme zachránit tady ty ještě. Ten už je dead. A nebo taky ne. Ten se drží.
Musíme dostat, musíme vystřelit pryč úplně. Dobrý, ten už je pryč. Dobrý, ten je taky pryč. Nemůžu střílet. Podporovatele, kde jste? To je prostě OP. Hej, zase ten aim assist. OK, jedem dál. Kolik nám to ještě zbývá, jen tak pro zajímavost? Aha, už jenom pár. No, tak to škoda. To jsou docela zábavné levlíčky. Co máme tady? OK, takže docela problematická věc toto je. Zjevně ano. Já se nemůžu pomoct, já zase musím vyzkoušet to dělo. Zase dlouho nic nebouchalo. A toto nebude fungovat zjevně takhle. Dobře, musím se zbavit pro jednoho tady tohle. Myslím, že už je to mrtvý, ne? Asi jo. Počka, ne tak nahoru. To jsem skoro zabil. To bylo docela easy, jako upřímně. Já s těma podporoval to, ale to hodně easy. Wow. Myslím, že toto by to mělo spolehlivě vyřešit. Uvidíme. Ne, nevyřeší, musím... Dobře, dobře, dobře. Start, jedno si vemu. Tady tak. F, třeba tady toho. Tak, mělo být po problému, uvidíme. Vyletíjou tam? Vyletíjou, v pohodě. No a to jsme vyhráli, to je v pohodě. Tady se drží Spider-Man! Viděli jste ho, kámo? On se tady držel úplně na tom. Co to sakra? No, tak to bylo easy. To bude taky hodně easy. Tady jsou upíři, ale hej, ne, to stejně bude easy. To mám úplně vymyšlený, úplně promyšlený, to mám do detailu toto. Takže. Máme artillery zase. S těma upírama to bude trošku složitější. Ale uvidíme, doufám, že mi to vyjde přesně podle plánu. Já prostě budu střílet a budu doufat, že je to trefí. To nejsou ale oni. Když toto by mohlo taky fungovat proti ním. Fungovalo to zjevně. Tam chci střílet. To bylo docela easy. To jim očividně nevyšlo. Zkusíme ještě toto bych chtěl. Počkat, já už vím. Tentokrát to uděláme trošku sofistikovaněji. Dělo jedno dáme sem. Aha, tak to je docela drahá, ale věc toto. Přemýšlím teď docela hodně, protože Reapera jsme dlouho neměli. Ale oni tady mají, sakra, to je blbý, oni tady mají lučišníky. To mi nevinde jen tak. To asi udělám klasickou taktiku. Vyzkoušel jsem všechny, ne? Snad už, kromě toho Ice Giganta. Jo, vyzkoušel jsem už všechny. No, dáme to dělo teda, jak říkám. A za ně dáme armádu, zase za něj dáme armádu podporovatelů. To bylo jako všechno, jo? Aha. Jo, tak pozor. Hej, ale to tady to... Fight! To neví, co má dělat, ten je zmatený úplně z toho. Oni celkem drtí, jo, upřímně. To jsme celkem zdrtili, já si myslím.
kde je ten zmetek, který žije? On se tady ze mě... Ty zmetku. To není možné, on furt žije. Jsi mi vlezl mezi nohy. Dobrý, už je po něm. Dostali všichni. On je docela dobrý, ten Ice Gigant. Zase si nemůžu pomoct, bohužel. To je prostě, to je jak na střelnici úplně, to prostě neodolám. Si nemůžu pomoct, ale to dělo je hrozně OP, ještě s těma podporovatelama. A dohráli jsme to teda. Jako než jsem tady těm jednotkám šel na chuť, tak to chvilku trvalo, ale... Ale je hotovo, takže kompletní. Kompletně jsme dohráli všechno, co šlo v... V TAPS. Úplně všechno, máme všechno. Příběh, challenge, simulace, piráty, renesanci, prostě všechno máme. Takže tato série je odteď uzavřená, pokud nevinde ještě nějaký upgrade. Což si myslím, že teď dlouho nevinde, takže tak. A já bych se tady tímhle s tím s vámi chtěl rozloučit a u dalšího videa teda čau a nezapomeňte na like, odběr a komentář.